Koncertem pražské mobilní zvonohry oslavil své 500. výročí zvon Mária. Ten je součástí Jindřišské věže a váže se k němu zajímavá historie. Pravděpodobně neopustil vůbec toto místo, na kterém ho dnes vidíme, že tady přežil vlastně všechny válečné rekvizice a všechny své spolubratry, všechny zvony, které tady kdy visely a vždycky byly třeba na krátkou či delší dobu zavěšené a zase padly za oběť různým válečným rekvizicím. Dosud si historici lámou hlavu nad tím, že tento 800 kg vážící zvon přežil i větší pětitunový, který byl zničen a odvezen. Je to vlastně, dá se říci, z těch všech zvonů, o kterých máme dokumentaci, nejcennější, který tady na té věži byl, ale současně nelze asi jakoukoliv armádu podezřívat, že by toto brala v úvahu. Takže ta hlediska byla zřejmě jiná a je to docela zázrak, že tady vydržel a právě proto dnes může slavit těch 500 let. Nejen na zvon Maria může být Jindřišská věž náležitě pyšná. Jsem pyšnej na to, že si myslím, že není mnoho, dokonce v Evropě, věží, které by historicky nebyly poškozený a zároveň byly zcela moderně využity. Je to opravdu věž ve věži. Kdybyste obrazně přišel obr a vzal tu věž historickou, středověkou a odnesí, tak tady zůstane ten 12-podlažní věžák s klimatizací, s výtahem, ze vším. 500 let starý zvon si můžete prohlédnout i vy. Je součástí restaurace, která se nachází v prostorách bývalé zvonice v 7. patře Jindřišské věže. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.